Tady s chlapřema a najednou tady vidíme nějakého feťáka, co si píchá. Pojďte trochu zhoru. Pojďte trochu zhoru. No, co on má fety v sobě. Má fety v sobě. Pane, se pohodě, co tam děláte? Mě to vám spadlo, ale fakt. Nějaká stříkačka, nebo co to je? Voláme policii. Máme policii. Ne, my si dáme srandu, to je it's a prank, chillu. Chtěli vole policajti, na telefon. To volají policajti. Tištěné volání, počkejte. Musíme zavolat. No. Dobrý den, tady někdo má fety, ty píčo. A se jako, teď spíchá fety. Dobrý den, někdo má tam fety? Ano, takže. Můžete mi říkat, jak vypadá? No, má... A nějakou bundu? Bundu prostě. Zelenou. Nějakou píchačku, ale svítí. Fialově. Za náma.